Tradičním a zítra tradičním ostatkách. Chtěl bych vás pozvat na naše občerstvení, vrát nachystaný, napečeno, zabili jsme hasičské prase jedno a jsou tu různé atrakce pro děti, bude to vyhodnocení i masek, s tím teda, že každé dítě dostane odměnu, i dospělí masky budou vyhodnocení. Takže chtěl bych vám popřát pěknou zábavu a předám hlavnímu komentátorovi, mojemu zástupci Pavlíku Vašinovi, to určitě znáte z jiných akcí, že bude za mě mluvit. Děkuji za pozornost. Tak já myslím, že tady není co komentovat. Tady hlavně, ať je nám teplo, ať máme co pít. A já si myslím, že k dobré zábavě nám zahraje výborně i naše kapela Hasičanka. Prosím o potlesk, protože oni potřebují trošku podpořit. Jíme tam prý trošku zima, tak potřebuju podpořit, já jim pak nesu nějaký svařáček, ať to burčí. A kdo, komu vám je zima, pojďte si zatancovat, vemte si svařák a přejeme vám všem dobrou zábavu. Hraje vám Hasičanka Stasovic. Thank you.
tancuješ? Jo. Natálka Tulová. Natálka, a tancuješ, jdeš tancovat? Tak potles, řekni čau. Čau. Paráda. A ty se jmenuješ jak? Haló. Nevím, netuším, ale určitě dobře. Děcka, ruky nahoru, ruky hore, tleskáme. Děcka, pozor, jdu přecvičovat. Děcka, tady jsou, dívejte se na mě. Děcka, jo, děcka, pozor. Já vám ukážu, jak má vypadat správný hasič, jo? A jedem. Musíte podle mě, jo? Pozor, změna. Pozor, změna. Pojďem dýku lezem. Hasíme! Pozor, hasíme, trošku, pojďme, akce. My většinou tady zasíčeme v Tasovicích, hasíme takhle lopatou. No super, a tleskáme. Tak, a která písnička tam byla dáma? To byla krásná písnička, v životě jsem ji neslyšel. Zase budu něco chytřejší. A pro koho? Tak další písnička, Chicken Song, kuřecí písnička, ale vůbec nevím pro koho, protože ta slečna, co se ptala, se mi ztratila. Benádera. Thank you.
Zavlkodlaka, no tak to je paráda, tak nikoho nestraš po cestě domů hlavně, tak utíkej. Aha, dívej, tam, pojď si pro sladkost. Tak, ty jdeš za koho, to já poznám. Já jsem Erik a jdu za rytíře. No teda, to je oblek, krása, tak dej si tam pro sladkost. Kdo jde dál? Kdo se nebojí? Já jsem Klárka a jdu za kočičku. No nádhera, teda, tak utíkej si tam. On ti něco dá, ten pán. Kdo dál? Čau, Emi. Řekni, já jsem Emička, jde za koho, mamko? Za čarodejnici. Za čarodejnici, ale taková pěkná čarodejnice. Tak utíkej si, běž si tam pro odměnu. Tak kdo jde dál? Mně se nemusíš volat. Na hlas? Verunka. Barunka? Já jsem Barunka a jdu za co? Za žirafu, no to je nádhera. Tak utíkej tam za strejdou. Kdo dál? Tak pojď, honem, šup. Já se jmenuji Ebinka. Ebinka, a za co jdeš? Za včeličku. Za včeličku, pilná včelička, tak utíkej, šup, utíkej za strejdou tam. On ti něco dá určitě. Kdo dál? Vy jdete všechny tři, jo? Vy jste ty, co si přáli tu písničku, že jo? No to já už poznám, takže kdo bude mluvit? Všichni, takže všichni, tři, dva, jedna, teď. Za volejbal, s místem, jakože je bez paruky. Ještě jednou. Za volejbal bez paruky. Jo, vy jdete za lollipop bez paruky, jo? Ty byste nám mohli něco i zaspívat, třeba ne? Však budeme tancovat, tím to nekončí, budeme tancovat, takže doufám, že tady ještě zůstanete, aspoň do tmy, a běžte si pro nějakou odměnu. Lollipops, běžte. Kdo dál? On neumí mluvit, on je Páťa. Takže řekneš to za něho? On se jmenuje Páťa a jde taky za včelku. Takže za co? Za včelku. No, takže Páťo, šupej si pro odměnu. Ty jsi taky za včelku. Kde je tady dál? Natálka Tulová. Natálko, a za co jdeš? Za Víru. Teda, no to jsme poznali, tak běž si pro odměnu tam za strejdou, jo? Běž, on ti dá nějakou sladkost. Kdo jde dál? Co? Pojď za mnou, prosím tě, jak se jmenuješ, pojď. Pojď tam s ním předvěči, tak odejdu. Kdo to řekne teda? Zdeneček za Indiána. Zdenečku, tak běž si pro nějakou sladkost. Utíkej. Kdo jde dál? Jak se jmenuješ? Mareček. A jdeš za co? Za Indián. No to jsme poznali, krásný Indián. Tak utíkej si pro nějakou sladkost, jo? Tak. Yes. Prosím vás, máme tady úplně nějaký miniaturní dítě, na který si musím stoupnout. Takže prosím tě, ty jsi kdo? Já jsem Peťa. No a jdeš, prosím tě, nepoznal jsem, za co jdeš?
Já jdu za Kačenu. A není Kačena trošku víc opeřená? Já nemyslím tu Kačenu. Já myslím tu, jak stojí u hasičky jako. Takže ty jdeš za Tatru 805 SDH Pasovice, jo? Ano, přesně tak. No tak to je nádhera. Tak utíkej si pro nějakou čokoládku, papečku. Já sladky nejím. Možná tam bude i klobásek, jo? Tak utíkej. Tak děkuji. Kdo jde dál? Jmenuje se Vivien a já jsem za Vílu. No krásná Víla Vivien, tak Vivien, utíkej, utíkej si pro čokoládu. Kdo je tam dál? Kdo jde? Jak se jmenuješ? Nestýd se, prosím tě. Já se taky nestydím. Šup. Podle mě je to Klárka, že jo? No, a jdeš za? Klárka jde za čarodějnicu. No tak utíkej si pro čokoládu. Tak, a tady je kdo? Adam Horáček. Adam Horáček, no tebe už jsem někde viděl. A za co jdeš? Za bezubku. Za co? Bezubka. Za bezubku. No tak prosím, tak utíkej si pro čokoládu. A kdo ještě nedostal čokoládu? Kdo tady je? Ne, něco tam řekni, to je jedno co. Ahoj, ty znám ale mu kousu mikrofon, čověče. Takže ty seš, jak se jmenuješ? Tak já jsem Sebastian. Sebastian a jdeš za co? Za dráčka, že? Za dráčka. Tak řekni čau, aha. Sebi, aha. Řekni všem čau. Čau. A pěj si pro čokoládku, utíkej. Ahoj, čau. No paráda. Nebude moc bavit, že? Tak a kdo ještě nebyl? No za takovýho kostlice, jakou bude teda, tak utíkej si pro čokoládku, paráda. Kdo jde dál, pojď. Já se jmenuji Elinka Kalšová. Elinka, a Elinko jde za co? Za klauna. Za klauna, no paráda. Tak utíkej si pro něco sladkýho, jo? A kdo ještě nebyl? Děcka, nestýte se, a kdo nejde za masku, tak klidně pojďte za nama. Pojď, pojď. Já jsem Petr Vašíček a jdu za člověka. Další člověk je tady, tak utíkej si pro něco sladkýho. Klárka. A já jsem Maruška, můžu taky dostat dárček. Jejda, tady je malá, prosím tě, Maruško, jak se jmenuješ? Asi Maruška, že jo? Ano, já jsem Maruška. A za co jdeš, Maruško? No za Marušku. Já ty jdeš za Marušku, Maruško, no tak to je nádhera. A Maruško, chce něco sladkýho, než... Dostanu co... kokínko. Dostaneš kokínko, Maruško, jo? Tak se zařaď mezi děti a běž si pro čokoládku, jo? Kdo jde dál? Já jsem Zuzka a jdu v oblečení. Jdeš v oblečení, no paráda. Příští rok třeba nějakou masečku, paráda. Pojď si pro sladkost. Kdo jde dál? Kuba Černý. Kuba a jdeš za co? Letos za nic třeba příští rok, že jo? Taky ne, za člověka. Tak si utíkej pro něco sladkýho. Kdo je tam dál? Kdo ještě nic nedostal? Prosím vás. Dostávám tady relaci, že ta písnička je pro Matýska z lásky. Yeah.
a Čekáček Benění má na něm rádoby ap. Když není uvozen, rychle je podrazen, když neří. Prosím vás, toto je teta Eva Horáčková a všichni tancujem podle ní, jo? Všichni tancujem podle ní. Nemě. Moudrý král princeznin brakanec, když dám svých pět dcer. Hrk to dál nesnesu a prchnu do lesu, žádný no, to nebude složitý. Má R, kdo nemá R, ztratká R. Prosím vás, za to zvládnu i dospělí, pojďte tancovat, komu je zima?
A předáme slovo konferenciérovi. Yeah.
Tak to byla nádhera. Na to mi navrata.
košku. Já na to jsem přišla. A jež mě to košku. Počky jsou celá zdarma. Počkování za 15. Volaví vybírání. Diskuzí a pohádka. Jedno z kuřátky je mě se dřevů. Pojďme si dráka. Hlava byla sám. A má slzy suší. Co si však vezem domů. To ani jeden z nás netuší. Máka má počko, má nená. Je to světný krem rád. Jenom ten, kdo ty celý zběná. Na druhou stranu nesmej šrát. Já to už se nemoc blížit. Máme spíš kočku v perbách. První pár dnů jsou žití, vše vypadá nevěděno. Koťátko v náručí spí a pak spadí v ruku kukujně. Prostě nic, co nečeká, když útole začíná. Že kočička se po pár týdnech na záchůdek naučí. Jenže pár měsíců je pryč, zahnice je vrazdělou. Vytáč píří, že nejsme za kočkou, lítám za patou. Když jim zkusím volat sám, na záchod vím, že místím s vládem by dla mě rozkázat. A ještě počísnit mám doma, kočku mám rád. Je to skvělý kamarád, jenom v té době, co je znám. Mám ruce, nohy, samej šát, ráno už se nemoc blížit s ním. Je to zdravý, fakt zdrý, každý den půjdu tajorem. Mám nejspíš kočku ferorem. Za noc nejmím pěkrát, okno otevří. V práci šéf se zeptám, proč mi tak osvalí přijde. Že občas hrdě dám, dole se za kou sloumíš. Poznáš až ráno, když se s tozem myši v ústech zkouříš. Tak jsme si dobrovolně pořídili katastrofu. Stále nás to 15 stovek a jednu z brusu novou sofu. Koušeš krábe vrása, no prostě je to krása. Vláží se tak rozstane, zvlášť, když se mi rejte žíle. Mám doma kočku, mám i rád.
Takže vážení přátelé, jestli se dobře dívám, poprosil bych muziku, aby si nachystala fanfáru, protože tady jde opravdu do tuhého, protože se hraje o kýtu, o poukaz na kýtu od SDH Tasovice. Takže vážení přátelé, první místo vyhlásí předseda komise, pan Procházka. Dobrý večer, já vás všechny zdravím a je mi ctí teda se svýma kolegyněma, s paní Vyšinkovou a s kolegyní tady z druhé strany dát první cenu hasičskému sboru Tasovice za krásnou masku, kterou vybudoval tady ten mladý chlapec. Nevidím ho, vidím ho. Tasovická Tatra teda, promiňte mě. Za to, co všechno děláte a co nabrášíte a tak dále. Děkuji vám moc. Takže vážení přátelé, první místo Tatra. Vážení přátelé, hoří. Hoří. Vážení přátelé, hoří. Hoří, takže toto je vítěz, Tasovická Tatra 805 a její řidič Petr. Gratuluje celá komise, cena je krásná, děkujeme za účast.